Já bych si dovolil vyzvat veřejnost, která se dostavila, zdali mají tedy nějaký příspěvek. Mohu mít v rámci uznání vystupitelé? Já jsem dal trošku vyzval, ale jinak mi samozřejmě vystupuje. Tak, jestli můžu začít. Dotaz. Dotaz, na který se ptám už opakovaně. Zdali by mohl být pro jednání zastupitelstva města použit projektor, data projektor, který má město ve vlastnictví? Já bych si představil, že to proběhne takto. Vy řeknete, že budete potřebovat někdo projektor, nebo jestli se dohodneme, že všeobecně se budou neustále nosit projektor. Pokud mi to řeknete, zavoláte, komunikujete se mnou stále, tady bude stát projektor, ale pravděpodobně se bude promítat na tuto zeď, takže ten diskutující, co potřebuje vizualizaci, si se netáhne a bude to tady promítat. Děláme to. Případě, je to možné. Pane starosto, v zápise ne z minulého jednání zastupitelstva, to jsem tady nebyla, ale z toho předchozího byl ten požadavek uveden, proto se napítám znova. Není to tak. Chcete ho, já to vyskočím, já ho mám připravený. No, teď ho nepotřebuji. No, takhle příště se nepříště vydat, tak na požádání. Tady je tady potřeba od začátku, aby tam byly promítnuty ta usnesení, ty návrhy rozpočtu, úpravy rozpočtu, tak aby na to veřejnost věděla. Každý, kdo bude mít pocit, že chce vizualizovat na zeď, tak může. Já mám pocit, že by bylo vhodné vizualizovat na zeď po každé, na každém jednání zastupitelstva. Měly by tam být ty základní body, data, které máte, jednoduchý požadavek zastupitele. Osobně to mám rád, já mě to prostě baví, já jak můžu promítat, ale já bych doporučoval, že když budete mít tu potřebu, tak já vám ten projekt, já jsem se vždycky vemu a já mám. Když tady bude ten projekt, tak tady ty lidi budou překážet a bude vám to svítit do očí. Tak já nevím, jak se tady poskládáme, teda jestli budeme za sebou sedět, nebo teď jsme měli třeba na koupališti, že jsme měli dítko, ten filmový klub a promítáme, to je fakt problém. Musí se to zasnout, když se potom no, jako dál jedná. Abych ještě řekl jednu věc, ono je teda v rámci toho samozřejmě, že je to pokrok, promítat nějaký věci, je to přehledně, je to fajn. Ale pojďme teda v tom případě využít kapacitu koupaliště, takže tam budeme dělat zastupitelstvo, je tam pěkná místnost, je tam zeď, je tam plátno zabudované na fix, že jo, děláme to tam, můžeme si tam dát kafe. Posmičku jenom. Dobře, tak já si to budu pamatovat a pokud se dohodneme, že to bude tam, tak by to možná bylo i technicky lepší, jo. Tam, to je prostě, to je, tam jsou ty zásuvky. Jedno, jenom mi připadá opravdu nefér vůči občanům, že my se tady domlouváme o nějakých konkrétních úpravách rozpočtu, o usnesení, lety ty podklady jsou složitý, aby to člověk vlastně udržel sledovat, aniž by to měl před sebou napsané, je to obtížné. Jasný. A tak to by to bylo prostě, prostě velmi jednoduché. Navrhuju, aby jsme rozložili materiály o 4 kusy a rozdali je mezi obecenstvo. Tak jestli vám to přijde jednodušší no, jako no, občan. Asi tak tolik chodí zastupitelů, té občanů. Protože skutečně, jak říkají, já bych si představit, jak se poskládáme, a když bychom si zasedali na koupališti, není to jednoduchá věc, to je prostor, který je pro nájmu, a měli bychom za to platit, protože on tam normálně neprovozuje, a když tam budeme chtít přijít, tak on tam musí zatopit, budou tam lidi chodit na WC, budou mu tam pálit elektriku, točit vodu, budeme muset s ním dohodnout smlouvu, jak tady mu uradit. Já bych Vladimír možná poopravil v tom, že máme taky kapacitu kulturního domu, jo? To by teď se bude smát. A už jsme tam jedno zastupitelstvo měla a i mě byla zima. Ne, to mi hlubá akustika, to není rozumět. No. Na tom koupal ještě taky špatná akustika. Tak dobře, dohodněme se, že... Já bych to využíval skutečně pro ty případy, kdy tady to má smysl, to znamená nějaký projekty, nějaký do vysvětlení, ale by to bylo pravidelně, to nás všem způsobí velké nepohody, tedy, i když neměli bychom být pohodlí, to znám. Městský úřad, jestli by se mohl pokusit vyzkoušet, jak někam ten data projektor umístit. Nemusí to svítit tam na tu plochu, může to být třeba promítnout to tamhle. Já bych se o tom nepřel, já bych se o tom nepřel, to nemá smysl. V nejbližším termínu, který si nepamatuju, jak jsme to zremontovali, tak ho prostě tady postavím a pamatujte, jak se vám nebo bude zdát.
dejte si to na flešku, přineste si notebook samozřejmě. Proč tak jinak? Já si myslím, že tohle je služba, kterou by mělo zajistit město. Město ale úřady. Je to... Tak jestli k tomu potřebuje ještě jedno člověk, který to bude posunout dál, to si myslím, že by bylo jenom fajn. Tak... Ale já si myslím, že jsem multifunkční, ale nemůžu ještě obsluhovat projekto z počítače. Můžete vy chcete produkovat, tak produkujte. Já mám ten notebook přinesu ze zhora klidně. A mě jeden služební notebook z komise přestupkové, tak ho dáme na to. Abyste se o sebe museli dělat. Tak, dál do různého konu. Já dokonce bych to, abychom si teda odhlasovali, že to bude třeba paní inženýrka obsluhovat, já to nestihnu. To tak určitě nebo ještě na vás. Dál, pojďme dál.